Výborně, tak teda všecky pěkně, strašně moc zdravím. Tady Daniel Baláš, ředitel Schenectady Roma CIC, co je komunitní organizace, vaše organizace, a dneska vůbec dělám tadyhleto video, protože si chce něco sdílit s váma, kde plánujeme výborné věci pro vás, pro naši romskou komunitu, žijící v Anglii, nejenom v Bradfordu a okolí, ale žijící v Anglii, tu naši sílu pořádně spojit, dát něco krásného dohromady a společně něco dokázat. Na to se moc těším. Já vám chci tadyhle ukázat, jsme zpátky na Inspire Academy, 162 Long Lane BDA, takže BD 87 RZ7AZ. Tady nás můžete navštívit, víte, že jsme tady každý pondělí, úterý pro vás, pro publikum od 6:30 večer do 9:30. A můžete volat, psát, můžete za náma přijít. Tadyhle máme, jak vidíte, jakoby koutek nebo spíš nějakou halu pro děti. Máme nějaký záchody a tady vám chci ukázat, co plánujeme s váma. Když se dáme všechny dohromady, jakoby hlasy, jakoby lidi a tak dále, tak něco můžeme jakoby dokázat a změnit. Tady vidíte, máme hodně místa. Jako Schenectady Roma jsme zapracovali na tom strašně dlouho a chci vám teda zkázat, když vám tadyhle něco ukážu, že jsme spojili už síly my, pár Romů tady v Anglii, žijící v Londýně, máme Norberta Milanskýho, kdo se zapojil tady s náma z Schenectady Roma a dneska je ředitel pro nás, pro Schenectady Roma, pro vás, aby ještě jednou jsme tu sílu pořádně zvedli a společně něco dodělali. Taky máme i komunitního člena Viktora Kováči, kdo se zapojil, a tady Kán přímo odsad z Inspire, kdo nám pomáhá. A tadyhle máme, jak vidíte, místa hodně. Teďka se tadyhle dějou věci jakoby pro děti, prosím. Já na tohle koukám a já vidím pořádnou třídu na angličtinu pro dospělí, maminky, tatínkové, co se chtějí naučit anglicky, aby děti je neoblbovali furt, nebo já vím, jaký jsou naše děti, furt vás oblbujou, to už nemůžete. A taky se dostat víc, poznat jakoby Anglii, možná najít si nějakou práci, možná nějaký hobby chcete. Tak tady to chci změnit pro vás třídu, kde byste si mohli si profesionálně učit anglicky. Jasný, že potřebujeme vás, aby jsme to nějak dokázali a spolupracovat a spolu něco dělat a mě dá ten čas a já něco pro vás můžu udělat. Tadyhle další třídu vám chci ukázat. Nevím jak vy, ale tadyhle já si myslím, že to můžeme nechat, protože jsme umělci, je tadyhle to for arts and performance, takže tady, že bychom mohli si kreslit, tady bychom mohli něco vytvářet. Absolutně, nějaká vlajka, nějaký obrazy, možná na to centrum něco nám chcete vytvořit, nějaký obrázek, nebo máte třeba fotku vaší maminky, tatínka, dědečka, babečka, co já vím, můžeme to tady pěkně dát dohromady, koupíme tam programy, počítače, můžou si dělat reklamy, filmy a tak dále. A když už mluvíme o filme, a jasný, že jsme Roma, milujeme naši krásnou muziku, muzika je chleba. Muzika Roma je chleba. Tak tady jsme dali krásně, vyčistili jakoby tadyhle ten pokoj, a co strašně plánuju Roma, co by bylo výborný, je studium. Jo? Studium, originál, kde máme to zelený plátno, kde se můžeme fotit, kde se můžeme kamerovat a udělat, co tam udělat. Tadyhle muziku, zasklení to pěkně, proper recording booth, pořádného techničana dát dohromady, máme kurzy zadarmo, vy víte, že jsme tadyhle každý den pro vás, s kurzema, s prácí, ten člověk, co chce do toho něco dát a chce něco z toho života, tak pro ty lidi jsme přímo tady, o toho jsme, za to, aby jsme něco zapracovali a něco z toho získali. A na tohle se strašně moc těšíme, tak já, Norbert, Viktor a Tarik jdeme na to a těšíme se na vás a to dokážeme spolu. The Schenectady Roma, Bradford, London. We're here. I'm here. We're doing bits. We're doing bits. Looking forward to you.
Jak vidíte, tady máme i jakoby kuchyni, já to chci mít komunitnou kuchyni. Můžeme dát středu, pátek, že nějaký Roma sem přijdou, či to jsou ženský chlapi, uděláme goja, můžeme udělat halušky, můžou to zkusit sociálky, můžou to zkusit policajti, můžou to zkusit naše děti, co ještě nějaký takovýhle jídlo neměli. Nebo se můžeme naučit naše mladí holky a i chlapci, jak se pořádně naučí. Tady máme pro děti taky, teďka tady to je založeně, nebo děláme, ale tadyhle děláme box a fotbal a tak dále. Tadyhle lidi máme hřiště, co vy víte. Tadyhle můžeme hrát fotbal, kriket, baseball, hrát si a všelijakými věci. Krásné, velké hřisko. Můžeme to otvorit nějak, dá se to otvorit, máme kluče od toho teraz. Můžeme jít okolo potom takhle. Jo? Tadyhle další třída, tadyhle se vysílá, představuje, prezentuje, přineseme sem policii, sociálku, NHS, máme ITV, co sem chodí, máme BBC, ITV chce s náma mluvit tadyhle ten september, tak snad přijďte. Tadyhle děti, jak vidíte, dělají nesmysly, každý úterý 6:30 to tady máme otevřený pro děti, máme Xboxy, máme televize a všechny tadyhle ty počítače jsou zapnutý. Nejenom pro hry, ale taky, aby se děti učili. Máme tam programy pro angličtinu od 7. do 9. třídy a i od 10. do 11. třídy. Máme tam matematiku, máme tam jiné jazyky, španělštinu, češtinu, co se můžete učit. Programy všechny jsou tady. Tady to mám ještě zavřený. A tady je to jakoby naše třída, co používáme hodně pro naše dospělí. Tady se učíme mluvit anglicky, tadyhle hledáme práce, tadyhle pracujeme tak společně my dospělí let pro naše krásné děti a jejich budoucnost. A my jsme ustrojení pány, víš? Ale museli jsme to všechno slíknout, jinak tady takhle, když chodíme do práce, tak si všichni dáme kroje a jedeme na to. Super, super. Ale jak vidíš, všecko od komunity, všecko komunita dělala, tadyhle to máme od Jennifer, co je taky romská historie. Jennifer od nás jela i do Polska, v tom Birkinghamu byla, nebo jak se tomu říká, Birkenhead a Oswiec. Tadyhle je šampion světa, ta si v Kánským pracujeme a boxujeme každý úterý, tam tě zítra vezmu. Tadyhle Connected Roma vyhrálo krásnou cenu přes COVID, protože jsme byla jediná romská organizace tady ve West Yorkshireu, kdo pomáhal našim Romům a pomohli jsme přes 500 Romů s testama, s covidem a všelijaký věci. Tady vidíte taky mladáci, tady jsme na fotbalu v Bradfordu, tady jsme s Kristiáncema, z Afričany, co přijeli z Londýna, přinesli nám krásnou akci sem. Tady děláme my akci a tady vidíte starostu. Tady to je Tony Fernandez z africké organizace, náš partner, s kým pracujeme. Strašně výborný lidi, co máme. Koho teďka potřebujeme, jsou ty Roma. Potřebujeme vás. Anglie je na naší straně, Roma. Všecko, co potřebujeme, oni pro nás udělají. Ale ne pro mě, pro nás. My potřebujeme být víc, my potřebujeme mít pořádný hlas a tu sílu. A můžeme si dokázat a vzít a co potřebujeme, to můžeme dostat. Takže čekáme na vás, dobře? Je to teďka na vás, musíme se spojit a jak říkat, rozbít to, let's smash it up, that's what it's all about, A uvidíte naše děti. My potom v 50-60 lety budeme dělat chillingy a naše děti budou takový fresh, že se postarají i o nás, a i o sami sobě a víc. A o tom to je. Teď tady jsme před naší budovou, nějaký to znáte, nějaký ne, jenomže už teďka chceme nejenom převzít těch pár pokojů a dělat jenom pár projektů, ale chceme, aby to bylo romský centrum, přímo vaše romský kulturní centrum. Tak, že když sem někdo přijde, tak bude cítit, že je v romském centru. Uviděj ty obrazy, uviděj ty věci, co jste vy všecko udělali. Takhle společně, jestli někdo máte čas, neděláte něco, přijďte sem, pojďte nám pomoct. Možná to bude dobrovolně, možná něco uděláme jakoby sami od sebe, ale o tom to je. To město musí vidět, že jako komunita na to můžeme zapracovat. Opa, Romale. Sapagera. Jak tady ještě vidíš něco, ukážu, Norbe, tady máme místo a nevíme, co s tím máme dělat.
tadyhle to místo, jak vidíš, je holý, nic se s tím neděje. Nevím, či tam máme dát houpačky, nebo co vy chcete, já nevím, kde jsou mlaďáci. Možná tam chtějí mlaďáci nějakou střechu, nějaký světla, tady chtějí chillingovat, nebo co já vím. Tak tadyhle je místa, na co můžeme naplánovat. Bazén nějaký, bazén tam se může dát. Co já vím, na co my přijdeme, jo? Na co vy přijdete, o tom to je. Kvůli tomu vás tady potřebujeme. Víc a víc lidí, nějaký lidi už používají. Tadyhle náš Mirga, sportovní manažer, nám dával dohromady fotbal a turnaj, tak tadyhle to používali. Myslím, že chlapi chtěli větší síťku, tak pracujeme na ty větší síťce, snad to bude do těch Vánoc, budeme mít to větší síťku a zase to budeme tadyhle používat. I když tamhle Bradford Stadium přímo nás chce a taky nás pozval tam. A vždycky, když nás někdo tadyhle vidí, Romáci dohromady, tak hnedka mě telefon, e-mail a telefonát mě prostě normálně vybouchne, jo, můj mobil. Protože každý chce s váma mluvit, každý vás chce poznat a chce slyšet o vašem životě, co vy prožíváte tadyhle v Anglii, jako Rom žijící prostě v Anglii, jaký to pro vás, jaký to je pro vaše děti, tak, aby zlepšili ten život, aby zlepšili ty servisy jejich, co oni tadyhle mluví, jaký mají, proto, aby to pracovalo pro nás. O toho jsme tadyhle my, Connecting Roma, dali jsme se dohromady, já, Daniel Baláš, Norbert Milanský, Viktor Kováč, Tariq Khan, jsme tady, aby jsme pracovali pro naši komunitu romskou tadyhle žijící. Prosím, podívejte se na naši stránky, na sociální, což je Facebook, máme ten TikTok, tak tam to prosím sledujte, jestli nám chcete napsat, napište nám tam. Stránka naše se bude otevírat, funguje nová krásná stránka pro vás, kde bude hodně informace, naše servisy, naše projekty a hodně jiných věcí, co bude www.connectingroma.org.uk, takže .org.uk. To se bude otevírat na konci toho septembra, tady to září nebo oktobru, v říjnu, ten první, druhý týden, do té doby se bude otevírat stránka, kde bude informace o Norbertovi, kde bude informace o Viktorovi, o našich pracovníků, o nás a jasný, že informace pro vás. Ještě jednou jsme teda na Inspire 162 Lom Lane, BD87RZ. Taky máme pobočku na Fákli v centrum, což je na 8. a plánujeme nový centrum na 3. Taky rozumíme, co se tam děje a že nás tam lidi potřebují. Tak prosím, sdílejte a hlavně sledujte co nejvíc. Ta informace je tady pro vás a víc informace vyjde. Takže krásný deň vám prajeme. Z Bradfordu momentálne Milanský Norbert a Daniel Baláš. Čaute. Čekáme na vás. Momentálne som v Bradforde. A naši Romovia zo Slovenska Humene. A to je len začiatok. Zdravím. Zdravíme. Takisto pani Zlata. Pozdravte sa. Tak momentálne sme tu a za chvíľu začne Bašavel, takže vypijem kávičku, moju kapučinku a potom ideme ďalej. Takže vás zdravíme a pozdravujeme. Humene. Jedine. Jedine. Dobrý večer, pani vedúca. Zdravím. A takto to vyzerá v Bradforde, momentálna situácia. Amare Roma Humenakere. Se cade paci va bene, bastare a megetal, saste. Baci Zamaro. Čave ako bosos. Norbi, jedine. A poďme, Humene, posla Stimper. Ďakujem. A našu nav. Zorales. Čukali, poďme.
bude pored nám. A teraz. Zahrajem si, zaspievam si, Otec môj. Čo mi povedal synu, kto tu mi zahraješ, ak budem pohreb mať. Zahrajem si, zaspievam si, Otec môj. Otoj mi povedal, najmä naučí hrať. A teraz podajem. A lúču slzy mám, nebudem udržať. Čo mi povedal synu, kto tu mi zahraje, ak bude pohreb mať. Zahrajem si, zaspívam si, Otec môj, a pre Ingu, a pre Norberta. Speciál! Povedal synu, kto tu mi zahraje, ak bude pohreb mať. Zahrajem si, zaspívam si, Otec môj. Povedal synu, kto tu mi zahraje, ak bude pohreb mať. Zahrajem si, zaspívam si, Otec môj. Ďakujem veľmi pekne, devčatá. Thank you very much. Jedine Bradford. U mene, jedine. Takže krásny večer, zdravím vás z Bradfordu. A Bradforda, Connecting Roma. Žaravla profondo, cigarette alla bara, uccia peora di cara, ci ora ave. Imaro ja velo bala rozluke umiri pirani. Ai si sciucarori pirani. Imaro ja velo bala rozluke umiri pirani. Ai si sciucarori pirani. A opila vo sume kytaro. Žaravla profondo, cigarette alla bara. A Savore Ciaiale. Che male Viva Iula. Žaravla profondo, cigarette alla bara. E ora dica, ci oi na ave. Aí, yes! Imaro ja velo balaros lukel miri pirani. Ai si sciucarori pirani. Imaro ja velo balaros lukel miri pirani. Ai si sciucarori pirani. I ciai romani. Imaro ja velo balaros lukel miri pirani. Ovo ti kopuj. Ai si sciucarori
je humene. Ai si šukarori, pirani. Čaj rumani. Takže vidíme se na festivale. Nádherný hlas máš. Ďakujem. Dneska bereme našeho Norbeta sem na Tassifkan Academy. Jdeme zase trénovat, jdeme na to. Ještě pár týdnů. Chlapi, si k nám můžete připojit, každý úterý v 11 hodin jsme tady. Tak prosím přijďte, zapojte se k nám, Tassifkan World Champion tadyhle s náma trénuje, moc speciální, tak přijďte, zapojte se, my jdeme na to. Zdravíme, jsme tadyhle zpátky z Tassifkan. Vítáme tadyhle všecky. Chlapi, co už sem chodíme, jsme tadyhle nějakých 7 týdnů, cítíme se skvěle. Máme velikánskou energii, jsme na to připravení na celý den, na celý týden. Tadyhle jenom co strávíme pár hodin s naším Tassifem. Velký profi a šampion světa, kdo tady s náma vždycky tráví ten čas a přímo s náma trénuje. Moc speciální, vůbec to nedělá s nikým jiným a stojí to strašně moc peněz, abyste s ním měli třeba hodinku. Takže jsme very lucky to have our Tassif doing this for us. Tady jsme každý úterý od 11 hodin, to je každý úterý v 11 hodin přímo ve městě na Sombridge Road, takže dolů hnedka o Kirkgateu, tak můžete tam přijít nebo sem přijít 11 hodin ráno. Jsme tady tak do 12, do 1, potom vždycky si mluvíme, povídáme si o chlapských věcích a povídáme si o zdraví, o mentálním zdraví. Všechno se tady děje, potom si vždycky chodíme i na oběd, chlapi, tak moc by to bylo pěkný, kdybyste se s náma zapojili, máme ještě nějakých 5 týdnů, tak poté se s náma zapojit. Dneska jsme nám tadyhle přinesli dalšího šampiona Romů jménem Norbert Milanský, co je tady dneska na tréninku, tak uvidíme, co má na to, těšíme se na něho. Dáme ho do ringu, ať sundá. Můžeme tam dát Rikajko, že to už je na vás, ale lidi. Tady jsou naše šampiony, podívejte se. Jedině Tyson. Opa. Tu jsou sponzory. Sponzory jsou tady. Jak vidíte, v Bradfordu ukazují tu lásku a tu podporu svojich lidem. Tassif je z Pakistánu a tady Pakistánci a i další anglické organizace, indické organizace, co tadyhle sponzorují našeho Tassifa, takže ta láska a ta síla tadyhle v Bradfordu už dávno existuje v komunitě a tadyhle té kultuře Bradfordu. A je to na nás, teď na Romáku, aby my jsme to taky spojili a taky ukázali naši sílu, co my umíme, jak my to umíme a že s sebou taky umíme držet a ne proti sebou jít. Jedině s týmem se dokáže. Teamwork makes the dream. Opa. Takže osobně ho máme tu na, nech se představí. This is our Tassifkan right here, the man himself. We're thanking you so much. No We're problem, ready no for problem. the... Like I said, take advantage of it. Yes. It's not about me, it's not about you, it's about the opportunities only come available to you guys because it's a new group every 12 weeks. So now they're halfway through, we started good and then they started dropping out. But again, after 12 weeks, then they can't come back and say, oh, well, can we carry on because it's a new group. Yeah. So all I'm saying is take advantage of the 12-week slot you've got at the minute. And like you guys are here every week, they need to come or just get people who want to be here. Yes. So not necessarily the young and they might be the fittest or strongest, it doesn't matter. As long as the ones who want to be here take advantage of the full 12 weeks. Once the 12 weeks are finished, then it's finished. Then it's then the finished, new group's yes. coming, so take advantage of it. We need to be on it. Přesně jak to říká, máme jenom půlku tady toho, ještě nějakých 6-5 týdnů, co máme tadyhle s Tassifem, tak je to velikánská šance. Chceme vás, chlapi, můžeme být všelijaký,
na levelu, jestli umíme box, neumíme box, jak se cítíme, jak se necítíme, či jsme takový, či nejsme takový, tak jak říkám, jsme tady v 11 hodin každý úterý, Tasív je tady s náma, my se cítíme dobře a jdeme na to. A taky shout out Gypsy Strength, absolutely brilliant. Okidok, jdem na to. He's been excited. Good though. Yeah. No, I was just saying he's tired. Yeah. He's here. Yeah. He's 10 times back in the room. Yeah. And he's ready. That's good. So I thought we were all coming. I know there was supposed to be at least over 10 of us today. Yeah. Nobody's picking up nothing. It's totally blank. Just one guy picked up Ferry, you know, the big guy. He just started saying, oh, I'm at home. I thought, I'm not going. When you can. Sharp jab, remember. Take your time. Take your time. Don't get greedy. Now back's not on the ropes, yeah? Now, back to the middle. Good. Hands, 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 hands. Good. Back to the middle, there. Now relax. You're jumping. You're in control. Push me to the ropes. Take your time. Go two. Faster. Come on. Go two. Get in. Super. Get in. Get in. Ideš, Daniel, dávaj bomby. Rozbij ho. He's not gonna let you off. He's not gonna let you off. That's good. That's good. That's good. Now back to the middle, relax. Back to the middle, turn round. Turn round. Relax now. You're tired, aren't you? Don't show me you're tired. How do you do that? When you're tired, what's the best thing to do? Move. If I'm tired now, watch, I'm tired. See? Even though I'm tired, I'm making you busy. Why? This. This. You do the same. Relax. Move. Hands up. See? You've already got a breather. 5 seconds already. Chill out. Relax. Relax. Breathe. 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 And jump. Breathe. Breathe. Jump. See? And you've got your breather. You get me? Now you're ready to go again. Safe. Wait. Back in the middle. Relax. Go for a walk. Jump. Relax. See? Change it. If you stand in front of me like this, you've shown me you're tired. Instead, if I'm in front of you, I go boom, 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 boom. And now I'm tired. Okay. Go back. Rozbil Daniel, dávaj bomby, poďme. Back. Dávaj. Yeah? That's two. Super, very nice. Very nice. That's two. He's gonna win the fight, are you? Yeah. Yeah? You In know the that, last bro. round, if you give up like this, he's won the fight. It's only 3 rounds. 3. Good. 2. Good. Now relax. Go around. Faster on, bounce on your feet. Get your breath back. Jump. Relax. You're not tired. Good. Every time he walks forward, bang. Walk forward. Good. There. Walk forward. There. Relax. Walk forward. 300 libre bere na hodinu. 1, 2. Time. There's your 3 rounds. Super. Až do provasta. Jej, Rocky Balboa. Rocky Balboa, říkají. Dobrý den, všichni pěkně zdravíme. Tady Connecting Roma, jsme v Bradfordu, užíváme si sluníčko s Norbertem Himilánským, co se s náma zapojil jako company director, jako ředitel Connecting Roma a děláme skvělé věci tadyhle pro vás, pro nás, pro naši romskou komunitu žijící v Anglii a dále v Evropě a všude, kde jsme. Je to o naší síle. Jsme rádi, že tady máme dalšího ředitele Viktora Kováča přímo z komunity, přímo tadyhle z 9, Haverford, co zná, ví, pozná a tak dále. Tadyhle máme Ferryho, kdo nám pomáhá se sportem, kdo nám pomáhá s mlaďákama, aby jsme byli velký, silný chlapi, tak jako tady máme našeho Ferryho. Mirga nám pomáhá se zábavama, s akcema, s fotbalem a ze vším všudy. Mirga nás konektuje s naší krásnou romskou komunitou a děkujeme mu moc. Děkujeme vůbec tobě, Norbete, že jsi sem přijel, všechno, co jsi nám udělal, co pro nás děláš a vůbec
s tím, že jsi ochytlivý, že nám dáváš tu energii, tvoji sílu, tvoji mentalitu pro nás, pro Connecting Roma a pro naši komunitu. My jsme tadyhle kvůli tomu, už trávíme spolu nějakých 1-2 dní, ještě plánujeme pár dní tadyhle společně a naplánujeme něco výborného nejenom pro Bradford, ale pro Roma žijící v Anglii. Plánujeme teďka otevřít nový Connecting Roma centrum. Když říkám Connecting Roma centrum, to znamená vaše centrum. Tak, aby se tam viděla ta komunita, kde to je živá komunita, kde naše kultura je živá, kde vidíte ty naše obrazy, kde vidíte, co my jsme udělali, co se dělalo ten rok, ten týden, tam té rodině, s tím chlapem, s tou ženskou. To chceme udělat takhle, jakoby ne pro vás, ale společně, všechny, aby jsme si postavili tadyhle nějaký centrum, co to dává smysl pro nás, pro dospělí a jasně pro naše mladáci. Tak my to tadyhle plánujeme, dneska se budeme podívat na pár budov, jaká se nám líbí, vzali jsme, jak vidíte, pár lidí, máme i ženský, co s náma jdou, budeme posílat fotky a videa, aby jsme si vybralo to správný centrum, ty správné areje, kde to dává smysl, kde se všichni můžeme dostat a tak dále. Budeme plánovat akce, budeme plánovat všelijaký výborné věci z toho centra a všude potom takhle můžeme jít dál. Jasný, že chceme taky pomoct Romákům žijící ven z Bradfordu. Takže budeme v kontaktu s Romama z Oldhamu, s Romama ze Sheffieldu, s Romama v Londýně a tak dále. Kvůli tomu dáváme tadyhle ty síly dohromady. Tak, aby já jsem měl čas, aby my jsme měli čas na tu práci, nebo tu práci do toho dát a něco získáme a můžeme vám pomoct. Těšíme se na naši budoucnost, tadyhle to je společenská věc, tadyhle to je teamwork. Musíme to dát spolu dohromady. My jsme tadyhle od toho pro vás, ať nás můžete využívat tak, jak se to má využívat. A těšíme se na to moc. My si užíváme sluníčko, jsme tadyhle v Salas, obviously. Užíváme si výborné jídlo, papáme tady polívky, halušky, řízky, všecko, co se dá, jak nám chutná a chceme to jenom, aby to bylo ve větším. Podívejte se, jak máme krásný Bradford a vidíte, že tady se toho děje hodně moc. Budovy se zavírají, otevírají, vytevírají. Tak je to náš čas, Romové, je to náš čas. Jenom na to musíme pořádně zapracovat, my se na to těšíme, jak vám říkám. Uvidíme se teda. Amen. No jak vedúci, jak to vyzerá? Takže vyzerá to dobré, zatiaľ. Super, super. Ale je pažlá bíľa. Connecting Roma. A je v Danielinu. Takže Daniel, čakáme ťa tu na Connecting Roma, dievčata tu sú. Pozdravujeme. Ahoj, pozdravujeme aj ženu. Jak sú? Hilda. Danielova, jak se volá? Maruš. Maruša? Nie, ale jak babka je. A fakt se Maruša volá. Ona má No jak vedúci, jak to vyzerá? Takže vyzerá to dobré, zatiaľ. Super, super. Ale je pažlá bíľa. Connecting Roma. A je v Danielinu. Takže Daniel, čakáme ťa tu na Connecting Roma, dievčata tu sú. Pozdravujeme. Ahoj, pozdravujeme aj ženu. Jak sú? Hilda. Danielova, jak se volá? Maruš. Maruša? Nie, ale jak babka je. A fakt se Maruša volá. Nie, ona ona má